Takže jde vidět, že pro vás už to tak hektický není. A že jste si našli ten čas přijet sem a strávit tady s náma teda celý den. Pan Tomáš říkal, že 21.12. je nejsilnější energetický den v roce. Takže mu zase si takže zase všechno je v pořádku. Jak to máte? Já bych tady chtěla přivítat Ivo Halkociho, říkám to dobře, ano. Muzikanta. Který polichotí vašemu sluchu, jednomu božskému, jednomu ze smyslu Boha vlastně, takže si užijete dneska i hudbu, takže moc děkuju, že jsi přijel. Já děkuju za pozvání, a jsem moc rád, že tady s váma můžu pobít a sdílet to božské právě. Děkujeme. Tak a můžeme pomalu začít. Takže Tomášovi už jsme poděkovali, všem jsem poděkovali. Jo, ještě jsem vám chtěla říct. Venku se prodávají tyhle svíčky, můžete, kdybyste ještě pro někoho neměli dále. Tak, jsou to svíčky Glow Light od firmy Party Light, to jsou vlastně americká firma. A tahle svíčka je zajímavá tím, že ona to tady není vidět, ale kdyby jsme zhasli, tak on hoří, vlastně ne hoří, ale svítí celý ten soudek s tím voskem, protože ta svíčka, ten vosk je tam vlastně skládaná do zrcadlového, jako do speciálních, ten vosk je tak překládaný, že tvoří zrcadlo. Vlastně. A tím se to světlo z té svíčky vlastně do toho soudku celého promítá, dalo by se říct. A vlastně, když zhasnete, tak opravdu celý ten soudeček je rozářený. A stojí 350 korun, ona byla slevněná z 550, takže kdybyste někdo chtěl, a navíc krásně vodí, jsou to ledové jahody. A kdybyste chtěli ještě pro někoho dárek, tak pár svíček jsme přivezli, takže si je tam můžete koupit pro někoho. Myslím, že to je krásný dárek někomu dát kus světla. A já svíčky miluju, takže je to takový jeden návrh na dárek, takže jsou tam vepředu, kdybyste někdo chtěli. A musím vlastně k tomu říct, že se jenom musí zastřihnout ty knoty. Když to někomu dáte, tak mu to řekněte tuhle informaci. Oni jsou z výroby dlouhý, takže se musí zastřihnout. Jinak knoty jsou 100% egyptská bavlna, je to prostě všechno bio. Ten vosk vlastně v tom je vyroben z ropy, ale z té čisté ropy, parafínu vlastně, absolutně nezávadného. A kdyby tam vlastně nebyl ten olej esenciální, ty ledové jahody, který vyrábí, tak, který tam dělají tu vůni, tak se ten vosk dá použít normálně v potravinářském průmyslu nebo do krému a tak dále. Takže není testováno na zvířatech, takže teď už víte všechno o tom. Takže to jsou svíčky Party Light, tak jenom kdybyste chtěli. A po obědě potom dostanete všichni ode mě dárek. A který dostane úplně každý. Přivezla ho Evička, kde jí mám. Tady moc ti děkuju, Evičko, ještě, protože můj manžel ten dárek naložil včera večer do auta. Přivez ho, protože má akci v Ostravě. Ve Zlíně. Měl akci v pátek v Ostravě. Včera večer přejel do Zlína, tam ho předal Evičce a Evička ho přivezla sem do Olomouce. Takže dostanete ještě všichni ode mě dáreček. On je vlastně od mojeho manžela, ale... takhle to chodí, že řeknete manželovi, mám akci v Olomouci, a on říká, pro kolik lidí? Já říkám, 80 až 100. Tak jemu to tak jako šrotuje v hlavě a říká, a co kdyby si každému přivezla dárek? A říkám, ty někomu pošleš dárek. Když jsou ty Vánoce, já to mám tak zvědomání. Ano, Evička třeba, ale jinak to všichni máte i s podpisem. Jo, takže on opravdu každou tu knihu, tak už vám to můžu. Každou tu knihu, a to mi ještě říká, a kterou chceš, akorát není ta nová, ta je vyprodaná. Že jsou Vánoce, takže ty nový, hned se to prostě rozebralo. Já říkám, hele, já chci tu nejkrásnější, která je, a to je prostě tu frešku, kterou dostanete. To je podle mýho názoru jeho vlastně nejkrásnější kniha, kterou vydal. A už tam jsou jako jednak pro mě blízký recepty, který miluju, a jednak prostě ta knížka nádherně udělaná. Takže on každou včera vzal a podepsal, takže jí máte i podepsanou tu knihu. Jo, takže každý dostanete vlastně knihu v hodnotě 500 korun. Takže já jsem říkala, že kdo přijede, bude rád. Cože? No, právě.
Já, a proto mě spadla brada, já jsem tomu manželu říká, fakt to jako chceš poslat, říká, když jsou ty Vánoce. A pak mi dal ještě jako vybrat. Jo, a já to jsem vybrala a on jako jemu to, chvilku mu to kalkulovala a pak říkal, tu nejdražší. Říkám, ptal jsi se? Tak. Takže i takový jako egoisti, jako je můj manžel. Srandu si dělám. Tak, pošlou takový dárek, takže. Zdeničko, tak ho moc od nás všech pozdravuje. On přijede. On mě tady dneska vyzvedne. Takže kdo si, takže kdo by chtěl ještě to věnování, tak může vlastně do té knihy ještě potom večer napsat to věnování. Že on mě dneska vyzvedává tady a veze nás do Prahy. Jsme přijeli vlakem a on má dneska tu akci v tom Zlíně. Že mu můžeme soukromně zejít do Leštice a to zařešit. Jo. Jasně. On bude rád. To bude rád. Řekl mi přesně, on bude rád. Tak byl v pohodě, ne? Jo. Jo. Tak můžeme začít. Já si tak budu sedat a stávat, jak mi to bude vyhovovat. Vždycky, když se ptáte někdo z zadních řad, tak nevidím, tak chci mít ten oční kontakt, takže můžu stávat, abych na vás viděla. A když budeme třeba chvilku mlčet a meditovat, tak si zase sednu. A protože je takový vánoční čas, tak jsem dneska vlastně chtěla mluvit o Ježíšovi. A ono to je vlastně úplně jedno, nechtěla jsem mluvit o Ježíšovi tak, že ho budeme nějak vypichovat jeho život, to už všichni znáte. Ale chtěla jsem, aby jsme se podívali na Ježíše skrze sami sebe, to znamená skrze vás, Ježíše. Já vždycky, když čtu Bibli, nebo teď třeba Tomík mě poslal odkazy na... Mimochodem, máš tady pro mě ten dárek? Je to tam, můžeš si to rozbalit a můžeš rovnou číst z toho, já jsem ti to vzal. Protože mi poslal vlastně co to je Tomík? Bhagavad Gita. Takže vlastně kršnu a tak jo. To je to samý jako Ježíš, tak, nebo ten Ježíš, ta Bible z toho hodně, teď, když to čtu, tak vlastně vidím, že to je hodně schodný. No, to jakoby, no. A to z toho vycházející, je to zase v té Bible, to je to trošku... učení jednoty vlastně se přenáší, vlastně z té hinduistické vlastně tradice se přeneslo až do té křesťanské. Přesně tak, takže kdo chce toho kršnu, budu, no. Toho vlastně Ježíše, tak když to budete číst, tak já jsem si uvědomila, když to teď čtu a studuju, nebo když se prostě, mě už nic jiného ani nebaví číst, já už furt čtu tu Bibli dokola, nebo teď čtu tohle a to mě teda baví hodně, tak to nečtu jako z pozice Zdenky, která čte o nějakým Ježíši nebo Kršnovi nebo Budhovi, ale čtu to, jako bych byla já, ten Ježíš Kršna Budha, který to vlastně jako celý říká, nebo o co tam běží. Který vlastně má tam všechny ty příběhy. Takže když to budete číst, tak zkuste se na to podívat těma očima, ne, že to čtete vy jako odděleně, že tam je nějaká druhá osoba, ale že vy jste ten Buddha, že vy jste ten Ježíš, který vlastně vypráví ten příběh. A to jsem chtěla, aby jsme se dneska vlastně toho dotkli. Aby jsme se podívali na toho Ježíše, Kršnu, Budhu, těch mudrců, gurů bylo hodně, nebo je hodně. A aby jsme se na to podívali z jejich pohledu, z toho srdce, vlastně z našeho srdce, kde oni jsou. Už tam je jedno místo, kde všichni jsou. A vy jste tam taky, takže jsme tam všichni spolu, je to ta jednota. Tak bych chtěla, aby jsme se na to podívali z tohohle hlediska, dotkli se z tohoto místa. Z tohoto místa, kde jste pořád stálí, ukotvení a pevní. Protože všechny vaše myšlenky, vnímání, cítění, pocity přicházejí a odcházejí. Je to tak? Můžete být jím? Můžete být vy tou myšlenkou, která přijde a odejde? Ona je z vás vyrobená, jako zvědomí, ale je to jakási jenom děj, který proběhne. Nechci říkat ani iluze, je to jev, jenom který proběhne. A zase se rozplyne, zase v té jednotě. To znamená, že to nejste úplně konkrétně vy. Je to vždycky jenom nějaký jev na pozadí něčeho ukotveného a stálého. Takže to, co je stálý, toho se dneska budeme snažit se dotknout. Tak, jako to děláme vždycky. Ukotvit se, ustálit se, stát se nesmrtelnými, pokusit se dotknout toho, co je stálý. To, co neprchá. To, co nevzniká, nezaniká.
Chcete se někdo na něco zeptat? První otázka? O, to bude dneska zajímavý! To bude dneska zajímavý. Se to stišilo, že? Tak můžeme poprosit Iva o první vstup? Já jsem myslel otázku. To můžeš taky, Já mám otázku. No. Na tebe. Máš nějaké otázky ještě? Ne. Nemáš. Není totiž, kdo by se ptal? Není jako už nikdo, kdo by se na to ptal. To právě potom, no, my se tady budeme povídat, až to potom rozvineme. Tak vlastně v tom stavu, ve kterém se nachází to moje vědomí, tak už není otázek, protože už tam není. Ono to jako splynulo s tím tazatelem a dotazovaným. Říkám to dobře? Jo. Tím tazatelem a tím, kdo se táže. Takže tam už není vlastně, koho bych se co ptala, protože tam jenom to jedno a není tam potřeba už žádných jako komentářů. Tam nějak pochopeno a vlastně není ani co pochopeno, je to tam čirý absolutně bez. A není co hledat. Není co hledat, protože není žádný hledající. Ano. Jo, ten proces vlastně, vy proč hledáte stále, protože tam je vlastně pořád, je tam hledající, který hledá něco, to znamená, jste odděleni. Tak to je velmi jednoduché potom. Je? Je. Ale vlastně o toho hledajícího nejde. Jde o ten proces hledání. Ano, ano. Jo, ten proces hledání je vlastně obrovsky vlastně nabíjející a je to jako bojovka. Měli jste rádi bojovky ve škole? Hledali jste rádi poklad? No, a to přece děti milujou. Takže vlastně to hledání, jde o to hledání. To hledání je vlastně to, ten náboj, kdy vy objevujete. Ale to, co se nedá objevit. Ale taky schovávání je úžasné. Jo, jak jsem byl malý, tak vždycky mamince jsem se co u obchodňáku někde schovala, měl jsem si to takovou radost, že mi nevím. Nemohla najít a panika žila, takže si z ní vytahoval emoce, ano, ano. A maminka měla taky radost. A maminka byla šílená, šílená radostí. To já nevím, já. Ale já to dělala taky, já si to taky pamatuju. A no, moje děti dělali, oni ty děti dělají různé věci. Můj Martínek, ten třeba dělal takovou věc, že vypínal ty jezdící schody, jako všude. A nejradši to měl, že si spočítal, kolik tam stojí lidí, jako s těma nákupníma košíkama a čekal ve vhodný okamžik, jako, a vypnul to, že jo, na těch schodech. A ty košíky potom nejezdějí, že jo. A nesmí se to s tím ztrácením přehnat, že já jsem se jednou takhle ztratil babičce v Brně na nádraží a ještě dodnes toho mám trauma. A babička? Ta taky. Ta, myslím si, že to zkrátilo život o 5 let a mě taky určitě. Možná tě ještě hledá. No, ne, pak jsme se nějak našli, ale to byly ani tak 4 roky a Brno nádraží, jako, to si můžu představit, jako, jak to tam vypadá. Můžu se zeptat? Ano. Když teda Zdeníčkovi vlastně všechno víte a takhle už nehledáte ten adrenalin v tom hledání, proč čtete ty knihy? Já všechno nevím. To není možno, jako, to není možno, abych všechno věděla, ale aby ta moje mysl obsáhla ty informace, není ta kapacita, jo? Ale vím jednu věc, jako jistě. Tu jednu věc vím. A z ní se ale odvíjí ty všechny ostatní informace. Proto čtu, protože ty informace se z té jedné věci odvíjejí. A nestačí tomu Bohu, když to přečte přes někoho jiného? Stačí, to jsou různý projevy, různé formy. Někdo čte, někdo... No já už to vím, ale baví mě to. Mě baví ta realita, jako. Já znamená Zdenu, nebo... Já znamená to velký já. Já, malý já, neexistuje. Tak je to jenom kvůli zábavě, není to. Je to zábava, je to, vlastně já jsem tady na dovolený. Já jako Bůh. Já s velkým je. Pro mě je ta realita vlastně dovolená. Já si to jakoby... Že bojovka byla vyměněna za dovolená. No ona i ta bojovka byla vlastně ta dovolená. Bojovky se hrajou na Ptáboře, že jo? Na dovolený. To znamená i po milion tý čtení tý Bible skrze teda... Zdenu tělo. Mysl, tak je to furt jako pro toho Boha zajímavý. Ano, ano. A přesně jak to říkal Ivo, protože se to pořád schovává, vlastně i to,
je ta božská vůle, že se Bůh vlastně schovává sám před sebou, tak on se pak objevuje a v tom je ten obrovský náboj vlastně. Že si představte, že by ten Bůh tady byl a věděl by o sobě, no tak ten život by neprobíhal v takových zajímavých variacích, byla tak pravdu řekla, bylo by to jako velmi asi takový fádní, nudný, nebo nevím, prostě, i když taky ta doba bude taková, je to taky, a byly tady skupiny lidí už před miliony let, kteří byli v tom vědomí a věděli, kdo jsou, ale prostě jednou za čas se stanou, se ten Bůh vlastně ty planety nějak otočí a zapomene sám na sebe a zase se prostě objevuje, aby měl vlastně jako, aby bylo o zábavu postaráno. Je to není ten Bůh těle ženky, jako to teďka má pání? No teďko ne právě. Právě, že ne. A ví, jestli to jo. Vlastně ne, vlastně není to fádní, je to vlastně lásky plný a je to jako, ani to není láska, ani to není jako nějaký štěstí, wow, je to prostě takový náboj klidu, nebo já to se těžko vyjadřuje, na to hledají slova, je to taková blaženost neustálá, prostě jemná, stálá, která není ani nějaká euforická, ani nějaká depresivní. To zábava, je to prostě, dá se to nazvat, ale už já používám jazyk, jo, takže abych vám to mohla předat, nebo tak bych musela mlčet a to zase vám nemůžu předat, ten stav. Ale máš pravdu, není to vlastně fádní. Takže pro ten prožitek není potřeba si jakoby zapomenout, ale je to prostě nějaká taková hra, jak ty říkáš, prostě, je to, která je tu už takhle nastavená. Ne? Je to ten, je mezi tím, vlastně potom vzniká mezi tím plusem a mínusem ten náboj. Náboj toho samoobjevení se, kdy vlastně ta radost a láska je potom jakoby intenzivní, nebo je to zajímavé, je to taková blaženost, nedá se to vůbec ničemu přirovnat. Já to vždycky přirovnávám orgazmu, to jsem vám už asi říkala. Těsně před orgazmem je takový stav, kdy je vám to úplně jedno všechno. Já vždycky říkám, i kdyby někdo vlez do té místnosti, tak prostě teď už si to nenechám vzít. Takže to je vlastně takový stav, ale není to tak intenzivní, jako je to prostě, ten stav je jako neustále, ale mírný. Je to takový ten stav, že ti, taky je ti to jedno vlastně. Při tom orgazmu vlastně vyvrcholí a pak se to ztratí a tady to zůstává. Tady to zůstává jako... a není to tak, ano, není to tak obrovský. Ale je to vlastně ten jediný takový podobný. Jako stav vlastně, do kterého se můžete dostat, do kterého se může Bůh sám dostat jako v té realitě vlastně. A je to vlastně to, že on se dotýká sám sebe, že je sám v sobě. Jsou ty staví, kdy to jako prožiješ bez takového toho velkého uvědomění a je to vlastně takový... Ano. Není tam vlastně ani to uvědomění si sama sebe, to už je vlastně jakoby to uvědomění, že tam někdo, ano, že tam jakoby někdo je, je to vlastně úplně čistý, není tam vlastně nikdo nic, je to prázdný, absolutně prázdný. Ta prázdnota vlastně kouká sama na sebe a vytváří vlastně celou tu realitu, jako jevovej stav, je to jevovej stav tady. Já jsem tomu vždycky říkala iluze, ale spíše to takové jako jev. Umí to ze sebe udělat tyto jevy, i jako Zdenku. A jak jsme se bavili s panem doktorem, on říkal, no ale je to hmatný, ale i tohle, že to je hmatný, je vlastně jev. Že mi mozek říká, šaháš na něco tvrdýho. A to je taky... Iluze. Nebo ten jev jenom prostě. Jev. No. Dá se to vypnout přechodně třeba? Dá, v noci se to vypíná. Já vím, ale umíte by to třeba teďka vypnout, že to jako... Ne. Chvilku, není potřeba. Ne. Není potřeba to vypínat teď. Že teď se to užívá. No, to není dobře pochopeno tady toto, že... A když jsi říkala, že tady byl Bůh a nikdo ho nemusel hledat, proč tady pak byli lidi? Kdy byli? No, když tady byl ten Bůh, když jsi říkala... Ale ty lidi tady nejsou. Tady nejsou žádní lidi. No jasně. To je zase jenom jako by mě zajímalo to nebo vlastně, který vlastně tak vypadá, jako že tady lidi jsou, ale tady žádný lidi nejsou. Jo, ale ty jsi říkala, že tady nebyla nějaká generace tady byla, kdy nebylo potřeba hledat Boha, kdy tady prostě... Třeba nějaký Májové a nějaký, který o sobě věděli, že jsou Bohem.
Jasně, ale oni se taky promítali jako lidi. Mm-hmm. Jo. Ale proč se teda promítali?